Ahoj, děti. Strana nadepsaná o prázdný čtverec je zakončena čtvrtým cvičením. Podobná cvičení jste již dříve dělali samostatně, tak to dokážete i teďka. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte, ano, a až to budete mít hotové, vraťte se a porovnáme si svá řešení. Tak prosím, dejte se do práce. Děkuji. Tak, nejdříve jste si přečetli to zadání, abych také věděl, co máme dělat. Mhm. Vybarvi políčko s písmenem O hnědě, s písmenkem S zeleně a s písmenkem E modře. Takže jste si vzali hnědou pastelku, hledáte políčka s O. Nepřetahovali jste, jste prvňáci. Co by to mohlo být? Podle mě nic jako nepřipomíná, tak třeba mě pomůže zelená pastelka. Takže s, políčka s písmenem s. Hele, to jsou oříšky. Takže tady dokola ještě modré, modrá políčka E. Aha, taky vám vyšly tři oříšky pro popelku. Dobře, tak to je první obrázek a tady písmena. Takže ještě jednou zase od O. Kolik jich tady je? Říkáte, že čtyři nebo pět? Takže jeden, dva, tři, čtyři. A kde je to páté? Aha, tady. Děkuju. Tak, to je písmeno. Os, kolik jich mám hledat? Říkáte, že tři. Hm, tak, tady to vidím jasně. Jo, a tady jsou dvě takhle SOS, jako kdyby tady bylo napsáno. Voláme o pomoc. Ečko, modře. Aha, a to tady je. Tady velké a ještě je někde hele, ale tady nám ještě zůstalo co nevybarvené. Písmeno A a ještě písmeno L. Máme to dobře. Je to tak, jak se podíváme na řešení. Hele, je to tak. Tak, tady opravdu takhle to dám. Tři oříšky pro popelku a tady, tak, ano. Očka s E, no a písmeno L a písmeno A zůstala ne nevybarvená. Hele, tak si zvolte nějaké vlastní pastelky a ještě to domalujte jednou pastelkou A a jinou pastelkou L. Výborně. Fajn, takže máme celou stranu o prázdný čtverec vypracovanou.